Takže ahoj, tady Martin, podruhý. A doufám, že se vám minulý video líbilo, já to ještě nemám sestříhaný, takže vám nemůžu poděkovat za čísla, nečísla. Nevadí, vítáme vás u dalšího videa, dneska to bude Game of Bike number 2. Říkali jsme, že to natočíme na Dobříši, akorát na Dobříši teď dva dny je zavřený park, protože se tam hraje nějaký tenisový turnaj. Nesmysl, viď? Takže jsme tam nemohli jezdit, takže to dotočíme tady v Nečíně, protože Marťas už zítra pojede domů, dáme terén osokrát ráno, dopoledne, a pak pojede domů a ráno dáváme takovej pojezd chill, když dneska v Rožmitále to bylo docela hrot. No to je jedno, nebudu teda okecávat, můžete dát znovu like, odběr, můžete dát follow mě na Instagramu Martinovi a napište dolů do komentáře, co si o tyhle Game of Bike myslíte. Napište tam, jestli by Martin měl zase znova přejet a natočíme třeba třetí díl, možná čtvrtý, uvidíme. Takže dneska jsme v Nečíni, pořádnej hero session. Zase kámenušky, papír teď, jo? Raz, dva, tři teď. Raz, dva, tři. Studánka. Seš v žiti. Ne, pojď ještě jednou. Raz, dva, tři, teď. Jaj! OK. Takže já jsem měl nůžky, Marťas kámen, takže Marťas zadává první trik. Znovu vás opakuju pravidla, dva pokusy na odjetí, jeden na zadání a Marťas má BI z minulý hry a já nemám nic. Takže a nesmíme opakovat vlastně už ty triky, které jsme odjeli. OK? Takže vlastně, jestli máš už promyšleno, co bys chtěl zadat, tak můžeš. Tak asi tady zadal no food do rezička. OK, takže první trik, no food z rádiusu do rezy, což jsem zvědav. Já, škoda nožičky. Ale skoro to vodel. Můj trik bude, že vyletíš z rádiusu do rezy a praštíš se přes helmu, jo? V Březinci vymysleli kluci název Kokosplesk, takže Kokosplesk tady z rádiusu do rezy. Brutálně těžký trik. Yes, easy. No, bombička, takže první trik. A zůstáváme furt stejně písmenkař. Yes, Martinovi zadám zase ten no-food. OK. No food z rádiusu do rezička. Yes, je to tam. Vody to potvrzeno, dávám já. Co to je za shit? Ještě jeden pokus. Jaký omyl asi. Dobrý. Až mi z toho spadlo kolo. Jo, na druhý pokus, no. Je tam nějak ulítlo. Tak jo, další trik je můj. A já dám Kenken Landing na foamboxu. Pojedete přes tu plošinku, až pojedete do toho dopadu, nebo až já, nebo Martin pojede do toho dopadu, tak tu nohu musí vrátit. Benda styl, zdravíme Kubu Bendu, jestli se na tohle video kouká. Takže prostě tady, boom, Kenken Landing a odskočíte zpátky na pedal. Cheesy peasy. Ještě jak je takový horko, tak jedu a furt mi to tady učurkává z helmy. Fakt je hrozný vedro. Yes! Pohodka. Další trik, co Martinovi zadám, tak do rezíčka dát one hand to one hand. OK. Když jsem zvědavý, je docela noble trik. Yes, puštěno centimetr, ale bylo to tam, puštěno, odškrtnuto, hezky. Jako další trik zadám Martinovi, no food kenken z rádiusu do rezy. Tady to trénoval ještě před videem, takže doufám, že se hecne a bude. Easy. Pojď Marťas, dej to. Dávaj. Dávaj, pojď. To je ono. Pojď si ještě.
Dobrá odbíhačka. Pojď, dávej, dělej. Pojď si. Až ty, škoda. OK, škoda, Marťa se to nevrátil, takže Marťa se byl i k, ale dáme mu ještě jeden pokus, aby si to vodil jen tak pro sebe. Bereš? Pojď. A škoda. Škoda, nevadí, aspoň, že to zkusil. Nejdůležitější je to zkusit a potom vlastně to postupně pokračovat, než to odejdete. Ale dáme další trik. A zadává Marťas. Takže Marťas se dáme občerství. Napije se nějakýho drinku Asterixa Obelixe a jde na to. Martin je vybavený biker, tady nosí sebou ledničku, bráško. Tak co to bude jako další? Tak další bude teltep tady nahoru. Tak jo, teltep. Martin se vlastně včera teprve naučil teltep, takže se to odjede. To bude parádní, prýma, super pecká bomba, cool. Tak dáj, pojď. Je, jo, jeza. Bum bum, fanfáry, hustý. Včera to Marťa zvodil tak třikrát možná. Tady v tom jsem rádiusu, dneska jsme to dali v Rožmitále. A tady, pecka. Jak teď já? Doufám, že to odjedu. Tak jo, jako další trik zadám. Van hand jsme dělali, že jo, v rádiusu. Teď zkusit one foot, jo? Yes. Já to zkusím v tom, aby to dobře bylo vidět na kameře a ty si vyber, jaký rádius budeš mít. Cítíš se na to? Nevím, jo. Tak dávej. Yes. Martin poštěl tu druhou, tak nevím, jestli jste to úplně viděli, já tam do slow motionu, aby se to viděli. A paráda. Tak zadáváš. Tak jako další trik Martinovi zadám 108 tady přes předek. Dobře. Tak to na to jsem taky zvědavý, jestli to Martin z vody jde. Já, škoda. Další trik z mé strany bude pedaling. Já ho dám dopředu. No a Marta si může vybrat, jestli dopředu nebo dosádu, to je asi jedno. A kde ho dáme, semka? Nahoru? Nebo klidně přes celé, jak chceš. Jo, tak přes celý to asi já nedám, takže já to dám jenom na plošinku. Best trick. Můžu přes celé? No můžeš, no, jestli chceš přes celý. Oh, cože? Tak to bylo dost hustý. Jak úplně vyletěl, já jsem myslel, že to nedá, že letí moc na zadní a nebo... To bylo docela frajerský, kámo. A já bych se Martinu vysadám. Hezky. Když jsme teďka dělali pedaling, tak já mu zadám opu pedaling. OK, a jako přes celý zas? Přes celý. Ty vole. OK, takže opu pedaling dozadu, jako opu pedaling, no, přes fanbox. Tak jsme to zadali, ty možná první písmenko, ty že bys měl písmenko, doufám, že ne. Ty vole. Jak prd, takže my turn. Je to tam, takže když Marťa předtím nedal 108 přes přední, tak já zkusím 108 přes předňák, jo? Yes. Rezi tam trošku překáží při tom fejky, no, ale... Tráš. Ty jo, škoda. Pojď, na poslední pokus máš 3 pokusy. Pojď. Yes! Fejky až dolů. Dali. To je všechno. Pojď. Ty vole, škoda. Dali. Hodně velká škoda, ale nevadí,
Párkrát jsem měl na mále při tom no footu a při opopedalingu jsem absolutně neviděl, jestli tam. Díky moc za parádní hru, kámo. Libovčička, takže tohle bude konec pro toto video. Já doufám, že vás tohle video bavilo s Marťasem. Bylo to libový. Co říkáš na Game of Bike? Mega mě to bavilo a můžeme to zase někdy zopakovat. Yes, takže taky doufám, že to někdy zopakujem, že by Marťas znova přijel na pár dnů. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, znáte toho klasika, follow obou na Instagram a dolů do komentářů napište, jestli taky jezdíte v tom příšerným vedru, že se fakt potíme, nebo aspoň já, Martin se ještě moc nepotí. Takže mějte se fanfáru, dělejte, co vás baví a jezdíte na kole, bavte se sportem. No, to je všechno teda pro tohle video. Takže čus. Čus, Matias. Čus.